Svon se teď vrací, povstává z prachu, kam jsme ho pozbili. Co si zač? Zúčtování za konem. Narodil se v pekle na zem. Batman se musí vrátit. Proč si mě prostě nezabil? Tvůj trest musí být mnohem tvrdší. Krutopřísnej fanda respirátoru a jeho netopíří nakládačka. Temný rytíř povstal. V neděli večír.